Hej, to, co mám na prstu, je Touch Gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. A dneska se podíváme na další stroj, který nám Wargaming, některým z nás účtu, který ten tank ještě nemají, vyskakuje pop-up oferka na tenhle ten tank na T28 HTC za 5000 goldů, děkuji Arvine. A tenhle ten tank je velmi, velmi zajímavý. A já jsem nechtěl původně udělat video na tenhle ten tank, na druhou stranu jsem si řekl, že ten tank je takový dost opomíjený, je dost nudný na hraní, není zas tak hrozně dobrý, ale je to mím. Je to hrozný mím a vysvětlíme si v tomto videjku proč. Je to teda sedmičkový prémiový americký TDčko, na kterou je takováhle pěkná legendárka, která mečuje s T34 Independence, což je toto. Vidíte, že ty skiny jsou víceméně matching, vycházelo to nějak tenkrát na den nezávislosti. Americké, myslím. Tenhle ten tank disponuje dělem, který je v podstatě z T29, to znamená 310 alfa. Máte pěkný DPMko, 2,5 tisíce, 7,5 sekund reload, gun handling takový, jakože v pohodě. Máte docela zajímavý pancíř, zepředu 203 mm, ale bohužel tenhle ten tank je prostě, zase to je o tom, buď na ten tank máte pene nebo ne. Pokud na ten tank pene nemáte, tak budete muset mířit tady ty kopulky, na bocích, takhle tyhle ty dvě, což je samozřejmě weak spot a jinak vám stačí nabít goldy a spát to kamkoliv do toho, do té vany, která je prostě rovná a velikánská. Pokud máte trošku víc pene, tak jdete spát i do tohohle toho divně vypadajícího mantletu kolem toho děla, který vypadá takhle zajímavě proto, a to se ukážeme v bitvě, protože vy máte hrozně velký odměr do stran, fakt můžete koukat skoro za roh. Což je přesně strategie, kterou chcete s tímhletím tankem hrát, takhle píkovat spoza rohu, tím dělem koukat do strany a tím pádem uhlovat tu vanu, která jde jinak v pohodě probíjet a schovat víc spoty. Ukážeme si cca tak dvě bitvy nějakým způsobem, se vám pokusím opět ukázat, jak tenhle ten stroj pojmout, protože ho mám ostovkovaný, takže mám s ním 100 bitev trápení. No trápení plně ne, jako actually zas tak špatný tank to není, jak se o něm říká. No když se dostanete do high tieru, tak proti sedmičkám, šestkám jste opravdu docela kladivo. Máte DPMko, zajímavý pancíř. Jo, tohle je ten odměr děla, jakože. Doslova, názorně ukážu, takhle píkujete spoza nějakého rohu. Znamená, že schováváte weak spot úplně a uhlujete vanu, takže takhle nějak hrá tenhle ten tank. Vždycky se snažte nějak si najít nějaký růžek, spoza kterýho můžete hrát. Jak jsem říkal, pěkný reload, 7,5 sekund nebo 7,6 nabíjení, 300 alfa, 310 alfa. Což jakože damage output je slušný, když ho hodíte adro, tak se blížíme někam ke 3000 DPM, což je velmi v pohodě. No, tak. Hele, tak. Popovídáme si s ISkem. No fear, jedu. Budu se uhlovat, vyglovat, týpek bouncenul. Jasko mrtvý, tak a teďka. Erasera. O 29. Na tu 29 spíš. Naše VKčko se zabilo, nice. A vidíte, že mě probíhá prostě stoková T28 do vany. Já se tady si najdu i takhle pozičku, tak se schovám. Budu píkovat takhle spoza rohu. Krásně. Mně se mnou neudělají vůbec nic, tak. Co to ATčko? Ok, to objíždí. Já si dám tady ještě nějaký rány do toho erasera. Dostal jsem záda od toho ATčka. Fuck it. Nevadí v zásadě. No, přemýšlel jsem, jestli ho rozgoldit nebo ne. Nakonec aim jenom vanu. A vidíte, že on je bounce 0 a to má T25 ATčko jako hodně pěkný děl, hodně pěknou pene.
Určitě přes 200 nápečku, ne? Nepletu, já se možná se pletu, já jsem ten tank nemám moc nahranej, přímě. Ale vidíte, jakože když fakt máte možnost střílet, tak ten damage tam napadá, už teďka mám 2500. A ještě se tu pokusím sfarmit toho Loizu. To se mi povede. Nauhluju, týpek bouncnul goldem. Ten smasher ho vyřeší prostě. S trošku štěstí se mi povede dát ten kill. A vidíte, jakože ten damage output, když ten tank pak jako na něco najede, můžete střílet, tak... It works. 3k damage, 7-0 bitva. To je 28 HTC, nebo ISU 152. Proč porovnáš sedmičku s osmičkou? Jestli jsi myslel ISU 122S, tak já bych hrál asi HTCčkou, upřímně. Kvůli tomu, že ten tank je docela mým. Dáme ještě jednu. Tady pojedu na mid. A budu doufat, že enemy heavy nebudou crossovat. No, hodím adro a dám se 2-3 rány. Tak, co naše tanky? To otáčí. Jinak těch ISek je v těch bitvách fakt tolik. Čus Mario. Tak. Jo, těch maximálka těch 30, jakože... furt lepší než 20 nebo 25, jakože... Tanky, pomalý tanky, který mají maximálku 30, tak to je taková ta jako hranice, pod kterou se nechcete dostat. Jako tank, který má problém jako jet 30, je fakt extrémně pomalý. Tohle to těch 30 tak nějak jako dá, no. Pohyblivostně to je podobný třeba, nevím, jako krán, jako něco takovýho. Ale jako je to plečkins, no. O tom žádná. OK, dobře. Farmíte téda, no. A couváte šíleně pomalu, couváte jenom 10 za hodinu. Šíleně pomalý. Anihilátor. Šup. Co tady je z dvojka? Pojede? Nepojede? Kdyby jel a jednou mě bouncnul. Tak nám v této bitvě budeme mít i přesnou ukázku toho, kde je ten tank úplně, ale úplně k ničemu. To šlo ta rána, hle. Zkusím se aspoň nějaký rány, ať nemám prostě nulu. Tigra zkusím nějak znerfit trošku. 0-2, krásná bitva zatím. Ripperino. Nešlo nic. No, tak ukázka situace, kdy je ten tank dobrý a kdy je ten tank taky zároveň, ale úplně na hovno. A jak říkám, za 5k goldů je to asi tank jako pro finchmakery. Rozhodně to není něco, co byste v garáži potřebovali, ale pokud se vám ten tank nějakým způsobem líbí, přijde vám zajímavý, tak asi by neměl problém s tím ho koupit. Je to, nevím, asi bych za něj nedal úplně 5000 goldů, spíš tak třeba tak 4500. Ale je to asi docela v pohodě cena. Takže tohle to by bylo HTCčko, doufám, že jsem opět udělal radost těm, který ten tank třeba chtějí kupovat nebo koupili a neví se s ním rady. A to by bylo teda všechno z tohohle toho videjka. Pokud se vám videjko líbilo, pokud jsem vám nějak pomohl, ukázal, jak ten tank hrát cokoliv, tak hoďte like, napište mi dolů do komentářů, co si myslíte o tomhle tanku, jestli kupujete, nekupujete, případně cokoliv. Pokud jste nový na kanále, tak určitě odebírejte, ať nepřijdete o žádný další můj nový content. Čekněte popis videa, kde naleznete všechny potřebné odkazy. A vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte, děkuju moc krát, že jste koukali a ahoj.